Dobrý den, přátelé. To nám to ale letí, co říkáte. Rok 2013 je pomalu za námi. Dovolte mi tedy, abych vám poděkoval za dosavadní spolupráci, popřál vám bohatého Ježíška, poklidné prožití svátku vánočních a šťastný nový rok. Jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty.